a teď je tady ke Michal, vítám vás u další informačky a tady ta informačka, jak jste ještě poznali, tak bude o tom, že příští pondělí 8. srpna po 9 hodin dopoledne proběhne na mém kanále další livestream, ten livestream bude opět z nekonečné série a bude to hodně pohodový, hodně odpočinkový livestream, čili doufám, že dorazíte. Pro mě to teďka v době, co tlačím tady tu informačku, tak to je za týden, dneska máme pondělí 1. srpna, teďka je 14:03 odpoledne, takže 14:10, takže říkám, pro mě to je v podstatě za týden, takže já už ten livestream mám vytvořený na YouTube, mám tam vytvořenou tu sérii, tak sérii, sakra už kecám, už nevím, co mluvím, prostě mám tam už vytvořenou tu událost a až vyjde tady ta pozvánka, tak tam budete mít už tu událost dole, když si rozkliknete popisek videa, tak tam ho budete mít, čili doufám, že se vám sejdete v hojným počtu, bude to hodně povídací livestream, hodně odpočinkový livestream, klidně se mě tam můžete ptát na to, na co se normálně nechcete ptát, tak se vám klidně na mě můžete zeptat, rád vám na to odpovím, takže doufám, že se vám sejdeme v hojným počtu a já se tam budu těšit u dalšího streamu, u tohohle streamu a zase někdy u dalšího videa. Ahoj!